Nazdar, dneska to je další videjko z Papa Sako Mia. To je jedno, co to je. Já jsem proměl, že nebyl žádné video, ale Hladík je nemocnej, musím ho zastoupit. Dneska si uděláme. Jsem to hrál už trochu. Takže tak. Já jsem to už trochu hrál, Raiduru, a moc mi to nešlo, tak dneska to udělám znovu a uvidíme, jestli mi to bude líp. Jinak den 7 mám lidi, takže jdeme na to. Doufám, že to bude líp dneska. Jsem zvědavý moc. Na to lidi. Tak to vezmete a uděláte tady to, jak se ona. Upečený maso, tady to je druhý maso, je to cečko a pečkový, nůž a obrácečka, tady to je sporák, tady to je tako, si víte, co to je, co se nezapomněli. Tady to vyndám, to tady to udělám. Super, ano, kýchce. OK. Šup. Další kocky chce ono na to. Nahoru to mám dát. Čili chce a další kocky. Wow. Se víc palivý, jo. Další kocky, joj. Tak co ty kocky, lidi? Dáme to tam, jo. Máme finish, bude to mít jak chce. Doufám, že to bude mít jak chce. $90. Super. Dneska tady jde X-ko. Jdeme na dalšího zákazníka, lidi. Dneska. Vixky. Jak já jsem to včera chtěl hrát, ale neměl jsem mikrofon, tak dneska ho doufám už to půjde. Takže to dneska už půjde. Jdeme na to. Takže jsme tady to. Pomalu si vezmeme tady do obracečku. Si vezmu tady do obracečku pomalu. Počkám, jestli by to udělá. Takže tak. Čekáme. To chce ona. Ona. A jo. Dobrý, už to bychom to měli mít. Teďkon tady to. Chce teďkon tady to. Super. Teďkon nějaký fazulky. Cibulku. Jo. Tady to ještě. Na to chce, kde to chce, jako, jo. No dobrý, uvidíme, jestli si to bude líbit. A doufám, že jo. Ještě na vrchu.
$1,86. Dobrý, to není. Jaká sůle. Přišla jaká sůle. Lidičky. Jaká sůle. Grilování. To chce maso. Musí čekat tady ten. Teďkom bude nůž. Tady to je nůž. Tady to je ta obrácečka a tady to musíte, tady to. By byl udělaný tady ten. Jak se volá? Teďko nůž. Čekáte chvílinku. A musíte čekat. Teďko tu obracečku. Teďko to vypintáme. Dáme do tady toho. Tak, teďko na noky chce. Jo, chce všechno na vrchu, aby bylo. A to nebude mít všechno na vrchu teďko. Ale my to dáme. Jo. Zakryjeme to. Vidíme, že se mu to bude chutnat. 66. 96 dolarů. Teď co má do oko? Ty vole. Teď co má do oko? Ježmarja. OK. Maso umím dělat nejlíp tady to. Tady to neumím ještě. To zkouším. Ještě. A jinak lidi, chtěl jsem udělat video s Vladíkem dneska, ale boha ví, co dělá. Asi je nemocnej. Takže tak. Obracečka. Jenom obracečka teďkon, tady to musíte mít nůž. Obracečko, je to jenom obracečku musíte mít. A teď vám ještě ingredience, tady píše. Ingredience, co musíte tam dát. Teďkon to vyberete, jdete do tady toho. Navrch tomu to tam dáme. Na vrchu, to chce všechno na vrchu, tak na vrchu. Měl úspěch, tak to tam dáme na vrch. Jsem zvědavý. Bude 66 nebo 70. 0. Ty vole, tak a tak co tam chceš? A ty kokos. Dneska 100% jsem byl. Jako vždycky. A 237 jsem měl mít. Mám 110 furt. Podal tips byl 139 a 20 něco. Jdeme do dalšího dne. Jaký nevím, máčku dostanu co. Tako, soft. A daj 9. A daj 9, to bylo asi daj 8, to jsem dělal. Tak jo. Dobrý no. Zajímavý tady ta hra. Počkej, jdeme na takovou. Co tady to? Se vás zase. Tady musí počkat. To je dobré tady to, že bude mít velký teď, nebo že to bude na tom bude mít.
Ještě chybí jeden kebab, tady soft, ten bílý soft, ten kebab a ty ten hardcore, že hard, jako, dobrý víc. Tak se... Ty ještě jeden chybí. Počkejte. Už. Musíte dát jeden už, když vám si dáte do zelený, musíte počkat, až tady jdem a dát to obracečka. Pak bude obráceně tady to. Musí počkat trochu. Musíte počkat. Když se vám to udělá. To vyberete, dáte to do tortily. Dáme to nejvíc, jak to jede. Cibulku. A chili. Dáme i chili vole navrch. To vždy bude chutnat. Je to tam všechno, co si chtěla. A vidíš, že to jde. 87 je dobrý taky. Na 100% to nešlo. Máme další zákazníka, nějaký tory, nějaká holka. Tady je. Po dlouhé době nějaká holka. Po dlouhé době nějaká holka. Nějaká holka. Taky Pěknou obracečka. Tady to potřebujete nůž a obracečku. Tady to budete muset mít nůž, obracečku, nůž, obracečku a tady to musíte mít obracečku na tady to. Už kecám, jak ten se jmenuje. Víte, koho myslím. By to mělo být. Hranolky. Cibulka. Chili. Už to rozhážu. Kebab. Nechutnalo jí to asi. Big Pauli. To je nějaký asi zaměstnanec. Nevím, co to je. Takže tak. To je to. Tak tady to asi užiju dát na všechno, co tam bude. Tak. Navrch. Krásně. Hranolky. Tak. A tak.
To je pravý tak. To si děláš srandu, ne? Co je tam? Zlýho jako. To je nějaký nechuťák asi. Co tam rád kebab. Ale bože. OK. Jsem mu dal všechno, co tam chtěl, chápete? A on si... to je hnus, ten kebab. A to si neudělal plně. Když jsem to podle tebe neudělal, tak jak jsi chtěl ty. Kam tak... Jeď tam, kde já jsem teďkon, tam, tady kde jsem já. A udělej si ho sám. Tady lidi snažím. Viděl každý jede kebab. Oni si tady dají málo procent jako. To je možný jako, já to zavřu. Lidi. Jede kebab. A otevřu si jiný kebab. Jako. Kebab. OK. Dobrý. Zvědavý, jestli tady to bude protest zase. A to všechno zase navrch. Tady zase kocky bude chtít. Zase kocky bude navrch. To je jako vždycky, kámo, navrch kocky. Že to bude navrchu všechno. Co jsi chtěl, kámo. Tak. Kocky. Čili mu tam ještě dám. Nehal jsem podle postupu, že jo. To jsem rád, kolik mi dá. 65? Dobrý, no. OK. To je dobrý, 65 je dobrý. Grilování, hard. Maso. Sem. Protože má zaplý ten sporák, když dělá na jednom, chápete? Typu. Jak je to možné, že tady je zaplý tady to? 1, 2. Tady to, jak je to zaplý, když jeden prostě. To se na to zkašlat. Chápu, jako. Tak. Dobrý, tak. Nula. To běž někam do hajzlu. Dneska 100% servis. Kolik dostanu peněz? Tips byl 302 a 1205. Nevadí. Tak jo lidi, poslední den a ukonču tady tu hru a dáme si někdy zase jindy pauzu. Jo.
OK, teď se tady ten kebab. Co to maso, dobrý. To uděláme. Jinak hra se jmenuje Papas Taco Mafia. Kde bych chtěl hrát? No. Ale vy už ji znáte, tak budu vám dělat ideální. Se mi to povede udělat. Bracočko. Konečně The Job 85. Chvilku se lidi budu nasnídat, protože mám protože mám snídaní. Jako, jak to říká ten Simon, jak se jmenuje, že jdu se nasnídat, obědovat. Takže tak. Ale lidi, udělám video, jak budu mluvit slovensky, takže to nesmíte, prostě nesmíte to zmeškat, jako. Dělám video, jak budu mluvit slovenský jazyk, takže nesmíte to zmeškat, jako. Většina tomu nebude rozumět, ale doufám, že jo. Když si dáte titulky, tak budete rozumět. Sám to budou tu titulky, jestli ne, tak jak udělám titulky. Jak ty titulky udělám. OK. Šup. OK. Zkontuzernou věc. Zářit. A jestli to bude... Tady to musí být 79, ty tam máš, kamo, tolik masa, ty vole, tolik kebabu, tam máš, ty vole, to množství, chápeš to, a on tu ti dá 79, ty vole. Bogo, ty bogo, jeden. Dobrý. Takový ta masa, ty vole, a ještě tady 2 zákazníky obsloužíme a končíme dneska. Pro dnešek by to asi stačilo, jak říká Popkoj, protože by to stačilo už. A už dodělám tady ty zákazníky. A pište do dokumentu, jestli chcete další do tady ty hry, tak mi to pište a tak no. Napište mi to do dokumentu, jestli chcete tady další díl tady ty hry. Dáme zase víc, jo, abyste nebyli, že to bylo krátký video, tak dáme víc,
Okej, to mělo být na to. Yes. Okej, jsem se spletl, protože tady to jsem měl dát do ty placky. Nevadí, tak každý se milí, každý dělá chyby. Dobrý. Každý dělá někdy chyby, jo? Takže tak. Šup. Teďko dáme tam. Dobrý fazolky. Cibulka. Yes. Doufám, že mi dáš 72? Za co bylo jako? Zoe tady by byla a mi dala jednu vězdičku, takže uvidím, jestli mi dá dneska druhou vězdičku, jestli udělám něco dobrýho. Okay. Ještě jeden zákazník lidí a končíme pro dnešek. A teďko bude tady ta obracečka. Super, to dáme tady ten sem. Teďko tady to posypeme. Nebyl jsem na Instagramu. Lo, jsem musel tam kouknout, jestli. Šup. No, nebyl tam vůbec. Jak se mám přiznat, tak jsem nebyl tam vůbec do Instagramu. 64, kámo, hej. Ale fakt už. Tady ten Alan, tak se jmenuje. Kde jsem dal zase? Já se tam kouknu. Počkej, co tam je za dneska? Jaká zpráva čtě? Dneska nic. Okej. Jdeme ti udělat poslední kebab. Aspoň to vidíte, no.
byli na životě. Každý jsme jiný, někdo je takovej, někdo je takovej. Prostě tam je život. Jsem fazulk. Nevím, jestli to bude. OK, 0. OK lidi, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a pokud chcete takový další videa, tak pište do komentu, jaký videa mám udělat. A my se loučíme a čus bus, autobus, a.k.a. Babka. Čus, čus. Další takový her.